Co máš docela malý? Jak jsi přikládal, tak je. No? No, kurně, to je vedro. Hoď to tam. Tak to bylo dobrý. Trochu s tím zamáchej. Tak vidíš, tady to tady na ten plech. Ale jedno železo je pryč? No je, vodí. To pak vylovíme. Když se podíváme, jestli tam ještě něco není. Jo, mám si hák. Když se podíváme, jestli tam něco ještě není. Ale já nemluv prostě, jo? Nic. Tak pojďme to. Nic tam určitě není. Tak zkusíme podívat, co je tady. Tady to je litina. Počkej. Tak litinu tu já potřebuju. Prosím tě, natáčej to. Prosím tě, natáčej, jak slazuju litinu. To je rychlej pokrok tohle. A tu litinu si tu si necháme na příští tahu. Z toho žvanění chytrýho, jo? No hoď to na to, na železo a jdi pro další. A nepopal se, jo? Tyjo, to no, teď mi to kleště má. No vem si pořádný kleště, ale jo. No, nezbouraj péc, jo, s kselou. Musí to povotočit, jo, chytí to a povotočit to. Jako jak si zbourat celou? No, nalapni to. Tak, jdem. Zaber. Nespal si boty, jo? Tak, šup to tam. Chyť to níž, ty kleště. Polož to. Chyť si je nízko, tak. A teď šup to do vody. No zaber. Pavle, přestaň. On je to těžký. Nebuď drzej. Počkej. Já jenom potřebuju pomoc. Chtěl z velkého kus železa, tak máš, ne? Chtěl. Tady ti to hoří. Víš, že tam něco je? No, něco jo. Ty kousky železa jo. No, nějaký malý kousky, to už necháme být. To bude dneska... Tak tohle nemůžeme ani skovat, to je úplná škoda. No, to ani nepůjde skovat, tam je moc uhlíku. Litina je pěkná, že jo? Není to horký náhodou ještě? Ne. Že je hezká? Hezká je, ale je tam moc uhlíku. Radši nebudeme ani borky. Tak zkus to vytáhnout. Držíš to. Prosím tě rychle, tenhle. Čert. Tady je. No, nevím. Já tam natáhnu ruku.